Vítám vás u druhého dílu podcastu Temný internet. Na začátku chci takhle hrozně moc poděkovat za podporu u prvního dílu, protože je to neskutečný. Teď, co jsem koukal naposled, tak to byl snad top 45. podcast na Apple podcastech a na Spotify to bylo taky někde na vyšší příčce. Takže hrozně moc děkuju, že se vám tohle líbí. A dneska jsem si pro vás připravil takový jeden příběh, který je právě napojený na internet, protože to, co se stalo, se objevilo na internetu, takže se to hodí tady do té série. A popovídáme si o takových dvou klucích z Ukrajiny a tomuhle celému případu se říká: Teď mě omluvte, jestli to přečtu nějak špatně, protože mám problém tady to přečíst, ale jmenuje se to Dně pro Petrovští Maniaci. Je to příběh, o kterém jsem slyšel teď z před chvilkou poprvé. Celý jsem si ho prostudoval, pročet a chtěl bych se s váma o tom pobavit, protože je to něco takhle odporného, jsem jako dlouho nikdy neslyšel a chci vás takhle na začátek varovat, že je dost pravděpodobný, že vám z tohohle druhého dílu, tohle podcastu bude fakt špatně. Takže pokud nezvládáte takovýhle informace, takovýhle věci, tak ten podcast tady radši vypněte, protože tohle je něco úplně jako jinde. Úplně out of this world, jak bych asi dokázal takhle říct. Takže myslím si, že se to tady do toho hodí, protože co z toho bylo, tak byly nějaký videa a byly právě i na internetu v roce 2008, jestli se nepletu, tak unikly. A my si o tom dneska popovídáme, takže usaďte se a Doufejte, že sám neudělá špatně. Dně pro Petrovští maniaci byli ukrajinští serioví vrazy a měli za sebou 21 vražd. Jeden z nich se jmenoval Viktor Sajenko, který se narodil 1. března 1988 a druhý byl Igor Supruniuk, který se narodil 20. dubna 1988. A byli, jak jsem říkal, zatčeni a obviněni z 21 vražd. Ještě byl mezi nimi třetí, ale ten nebyl úplně v tom hlavním, co tyhle ty dva dělali. Ten se jmenoval Aleksandr Hanza a byl narozený v únoru 1988 a ten byl obviněn ze dvou ozbrojených loupeží, kterým, ke kterým došlo ještě před tím jejich vražedným řáděním. A v roce, nebo dne 11. února 2009 byli všichni tři obžalováni a uznámi vinnými. Sajenko a Supruniuk byli odsouzeni k doživotnímu vězení, zatímco Hanza dostal 9 let vězení. A ještě k tomu potom, potomhle právníci Sajenka a Supruniaka podali odvolání, která, nebo které nejvyšší soud Ukrajiny v listopadu 2009 zamítl. A teď vlastně, co udělali, nebo co bylo tak hroznýho, co se stalo, tak si pojďme povědět o nějakých těch vraždách, které se děli, v roce 2007. Vlastně všechny prakticky ty vraždy, pokud se nepletu, se staly za období dvou měsíců což je 21 vražd za dva měsíce. K prvním dvěma vraždám došlo 25. 20. června 2007 v po, pozdě v noci. První obětí byla 33-letá žena Jakateřina Ilčenková, která šla domů a když byla na čaji v bytě svého přítele, tak se potom vracela domů. A Sajenko a Supruniuk byli na procházce a Supruniuk měl u sebe kladivo. Když paní procházela kolem, tak Supruniuk se roztočil a praštili ze strany do hlavy. Potom tělo téhle ženy našla její matka v pět ráno hodin. Do hodiny po první vraždě, kde zabili tuhletu ženu, zautočili oba muži na svou další oběť, Romana Tatareviče. Když spal na lavičce poblíž první vraždy. Oni měli takovou tendenci používat stále ty kladiva, a ty jsou prakticky ve všech těch jejich vraždách. Toho pána, který ho teď zabili na lavičce, tak. Jeho hlava byla jako kompletně k nerozeznání rozbitá tupými předměty, že prostě nešlo poznat, kdo to je. A uličk, nebo ta, ta lavička se ještě k tomu nacházela přes ulici od místního státního zastupitelství, takže to bylo přímo vedle nějakého státního orgánu. 1. července v nedalekém městě Novomoskovsk našli další zavražděné dvě oběti. Evgenia Gryščenko a Nikolaj Serčuk. V noci 6. července byli v Dněpru zavražděni další tři lidé. Prvním byl Egor Nechvoloda, nedávno propuštěný armádní rekrut, který byl ubyt, když šel domů z nočního klubu. Jeho matka našla jeho tělo ráno u jejich činžovního domu v ulici Bohdan Chmelnický. Jelena Šram byla 28-letá noční hlídačka, která byla zavražděna za rohem v ulici Kosiora. Takže všichni byli zase u sebe v tu jednu noc. Podle Sejenkova doznání, když tím šram šel, supruniuky udeřil kladivem, které měl schovaný pod košlí, a poté, co upadla, ji ještě několikrát udeřil. Paní u sebe nosila tašku plnou oblečení a muži potom pytel zvedli. Oblečení použili k vyčištění kladiva a pytel vyhodili. A potom později tu stejnou noc zavraštili ženu jménem Valentína Hanza. Ne, nebyla spojená s tím Alexandrem Hanzou, který byl s nimi, jakoby odsouzený potom, ale tahle paní byla matka tří dětí a postiženýho manžela. Následující den, 7. července, napadly dva 14 letý chlapce z Pidhorodne. Jeden z těch dvou dětí byl zabit a tomu druhému se podařilo uprchnout po tom, co se schoval v, lese. Později 12. července zase napadli 48 letýho Sergeje Jacenka, který jel na motorce a kladivem ho srazili z motorky a tělo se našlo až, až čtyři dny později a ty známky útoku byly patrné i po čtyřech dnech v letních vedrech, protože byl zase, měl kompletně rozmlácenou hlavu kladivem. Jen o několik dní později zase 14. července našli 45 letou Natály Mamurčuk, která zase jela na svém skútru v nedaleko ve vesnici Diovka, a opět jí zase srazili z motorky a potom ji ubili smrti kladivem a trubkou a odjeli na jejím skútru. Potomhle následovalo dalších 13 vražd. Často z více těly, a který se nalezli ve stejný den, protože byli většinou poblíž u sebe. Podle všech informací, které jsou k tomu dostupné, tak oběti byly vybírány kompletně náhodně, nebyla tam žádná spojitost nebo něco takového, ale vybírali si jakoby zranitelnou skupinu lidí, takže útočili většinou na děti, starší lidi, tuláky nebo lidi pod vlivem alkoholu. Většina těch všech obětí byla, jak jsem říkal, zabita jako pomocí tupejch objektů, takže většinou to bylo e, kladivo, nebo z 90% to bylo kladivo a pak pár vražd bylo pomocí konstrutních, e, nebo po pomocí tyčí kovových. Údery jim často směřovaly do tvář, do tváře, takže když nalezli tělo, tak bylo absolutně jako k nerozeznání, protože mělo úplně roz roz rozmlácenou hlavu. Mnoho obětí bylo taky zhoveno a mučeno což si natáčeli, některým obětem byly vypíchnuty oči, když byly naživu ještě a dokonce jedna těhotná žena měla svůj plot vyříznutý z jejího břicha. Nikdy nebylo nahlášeno žádné sexuální napadení žádné oběti a občas svým obětem ukradli mobilní telefony a další cenosti, které potom prodávali v bazarech v okolí, ale většinou ty cenosti nechávali u těch obětí, že se je nebrali, že to bylo jako občas. Motivace těle těch vražd nebyla úplně zjištěna. Místní média uváděli, že vrazi měli v plánu zbohatnout na tom, že si právě natáčeli tyhle videa přítelkyně jednoho podezřelého říkala, že plánovali natočit 40 samostatných videí, že prej byli v kontaktu s někým bohatým, nějaký bohatý zahraniční provozovatel webových stránek, který ujížděl právě na snu v filmech a objednal si jakoby u nich 40 videí, těchto těch snav videí a že zaplatí obrovský balík peněz, když tyhle videa budou vytvořeny. Což e, potom šéf krajské bezpečnosti Ivan Stupak odmítl, že neměli žádný, jakoby, že neexistovaly důkazy tady pro to stvrzení, že by někdo objednal 40, 40, filmů. Ale minister vnitra Nikolaj Kupianský zase poznamenal, že pro tyto mladé byla vražda jako zábava nebo lov, protože na těch videích se často smáli, Bavili se o tom, byli v překvapení, že třeba ještě žije ten člověk a tak dál. A něk některé fotografie, oni se to i fotili, natáčeli, a některé fotografie na těch, zloč těch zločinů měly napsané popisky typu slabý musí zemřít nejsilnější vítězí. Po co zabavili mobilní telefony a osobní počítače podezřelých, tak tam našli několik videí i fotek vražd. Na internet uniklo právě to video, kde zabili. 48-letýho Sergeje Jacenka. Je na tom videu je natočený, jak leží na zádech v, nějakým, v, nějaké zalesněné oblasti poblíž silnice. V tom videu je opakovaně udeřen do obličeje kladivem, který je v plastovém sáčku. Jeden útočník potom bodne Jacenka šroubovákem do oka a do plic, jakoby na hruď. Potom je ještě Jacenko udeřen kladivem, aby se ujistili, že je mrtvý. Tenhle útok trvá přes 4 minuty, během kterých oběť upadá a ztrácí vědomí a zase se probouzí. Jeden vrah je právě tady na těch záběrech z této vraždy uh, vidět, jak se usmívá do kamery, jak je spokojený u tohohle. Potom se vrazi vrátí na tom videu ke svýmu autu a ukazují, že se ten zločin stal blízko silnice vedle jejich zaparkovaného auta. Potom o vraždě nějakou chvilku diskutují a vyjadřují mírné překvapení, jsou překvapení, že ta oběť stále dýchá po tom, co mu do odevřený hlavy, tím způsobem, jako mlátili kladivem, tak se prostě odevřela hlava, tak mu do mozku vrazili šroubovák. Podezřelí si potom umyjou ruce a kladivo pomocí vody, kterou měli v, lahve, v, v lahvi a začnou se smát. Právě tady na těch videích je vidět, že na videu jsou přítomně jako pouze dva, že tam ten třetí není, a jeden z nich je vždycky za kamerou, takže jeden páchá ten zločin a ten druhý to natáčí. Co je ještě jako věc, která je za mě úplně, úplně jako kompletně mimo je to, že podezřelí potom byli nalezeni, nebo mají měli u sebe fotky, na nich je vidět, že se dokonce zúčastní pohřbu těch obětí. A je vidět, jak se tam usmívají jak ukazujou fakáč na rakve a od odhalený ty mrtvoly náhrobky. U soudu předložili i důkazy o týrání zvířat, protože pouzovali po boku nějakých zohavených zvířecích mrtvol. Taky. Fotografií a videí jako důkazy byly soudu předloženy 29. října 2008 a bylo jich přes 300 a dvě videa. Obhájce říkal, že ty videa byly získany nezákonně a že jsou to fotky, které jsou digitálně upraveny, aby připomínaly podezřelé. Když potom se zeptali těch dvou, co tohle páchalo, jestli poznávají někoho na těch fotkách, tak odpověděli, že ne. Soudce na to reagovali jenom tím, že nejste slepí. Potom přišel nějaký odborník na film a střih videa, který dosvědčil, že to nebylo ani falšovaný, ani nějak upravený nebo takhle. Soud potom všechny tyhle námitky obhajoby zamítnul a potvrdili, že materiál je pravý a ukázal tam podezřelé příčinu vraždy. V tom videu, který uniklo na internet, byl, už jsem to vlastně zmiňoval to jméno, Sergej Jacenko z vesnice Taromské, K jeho vraždě došlo 12. července 2007 a jeho tělo bylo nalezeno 16. července. Jacenkovi bylo 48 let a nedávno byl nucen odejít do důchodu kvůli tomu, že měl rakovinotvorný nádor v jeho hrdle. Díky léčbě nemohl proto nějakou dobu mluvit, ale Jacenko byl nešťastný z toho, že nemohl pracovat a stále se snažil najít nějakou zajímavou práci ve vesnici. Zabýval se drobnými stavebními pracemi, opravoval auta, pletl košíky a vařil pro svou rodinu. V době, kdy byl zavražděn, se mu za začal vracet hlas. Jacenko byl ženatý a měl dva syny a jedno vnouče. Staral se taky o svoji postiženou matku. Kolem 14.30 v den vraždy zavolal své ženě, že natankuje motorku a navštíví vnouče. Nikdy ale potom nedorazil za svým vnoučetem a jeho mobil byl v 18.00 vypnutý. Jeho žena Ludmila zavolala kamaráce a procházela se po vesnici. Bála se, že jí manžel onemocnil nebo se mu něco stalo na motorce, nemohli po něm najít žádné stopy. Chtěli podat i hlášení o pohřešované osobě, ale to se na Ukrajině může až, když je osoba nezvěstná po 72 hodin. Další den potom Ludmila rozmístila fotografie po vesnici a žádala místní o pomoc, aby prohledali okolí. O čtyři den později e, někdo viděl plagát té Ludmily a vzpomněl si, že viděl opuštěný kolo v odlehlé zalesněné oblasti u skládky a na místo vzali Jacenkovi příbuzné, který tam objevili právě jeho zohavené a rozkládající se tělo. To, že vražda Jacenka byla zachycena na videu, zjistila veřejnost až e, u soudního zasedání 29. října 2008, kde neupravené video vraždy bylo ukázáno v rámci velké prezentace. Což samozřejmě jako vyvolalo šok, když tam chcete vidět tyhle ty videa. Nebo samozřejmě nechcete. Potom video, kde byla vražda Sergeje Jacenka uniklo na internet, na nějakou webovou stránku, která měla sídlo ve Spojených státech a stalo se tak 4. prosince 2008. Když už se tak stalo jako potom, tak potom rok na to 2. srpna 2010 odvysílala čilská televize Mega dokument právě tady o tom případu, jmenoval se Los Maniecos del Martillo, což znamenalo jako kladivový maniaci v češtině. A trvalo to hodinu 25 minut a bylo to v rámci seriálu Aquí en Vivo což je nějaký investigační, investigativní seriál. Novinářka Michelle kanale přiletěla do Dněpru a vyspovídala tam řadu zapojených lidí, nebo řadu lidí, kteří byli zapojení právě tady do toho případu. Rodiče Sajenka a Supruniaka tvrdili, že jsou jejich děti nevidé, zatímco všichni ostatní říkali, že jsou vinní, protože viděli důkazy a viděli všechno, ale rodiče samozřejmě tomuhle nevěří. V dokumentu byla dotázána i Lidie Mikraneševa, což byla starší žena, která útok kladivem přežila a potom u soudu pomohla identifikovat právě vrahy a zaspomínala si na to, jak jí ze zadu udeřili do hlavy a potom spadla na zem a život jí zachránilo to, když její psi, kteří jí doprovázeli, hlasitě štěkali a odstrašili ty útočníky. Dokument byl ale pozoruhodný tím, že se v něm nacházelo mnohem více fotografií a videomateriálů, který nikde jinde předtím nebyly vidět. Získali je prý z anonimního zdroje, což nějakým způsobem říkali, a získali i neupravenou verzi, kde je vidět vražda Sergeje Jacenka z toho 12. července 2007. Sajenko a Supruniuk stojí na lesní cestě vedle svého taxíku a čekají na vhodnou oběť přitom tam diskutují o tom, co budou dělat. V jednu chvíli je potom vidět Supruniuk, jak se dívá dalekohledem na projíždějící vozidla a samozřejmě vyhlíží nějakou svoji oběť o oběť a je taky vidět, jak tam potom pózuje skladivem, který má schovaný v žlutém plastovém sáčku. Po 20 minutách přijíždí Sergej Jacenko na kole a je sražen k zemi. Jacenkovi děti byly potom požádány, aby se zúčastnili dokumentu, ale odmítli. Což mě osobně dává smysl, asi bych jako nechtěl tady o tom mluvit a možná vidět nějaký záběry. Podle komentáře v tom dokumentu se prejví, že existuje nejméně pět dalších videí s vraždami těchto těhletěch... hyen. Asi nechci říkat ani kluků, protože tohle asi se nedá úplně popsat jako kluk nebo člověk. Video, kde zabíjeli Jacenka, bylo taky ukázáno čilskému režisérovi hororových filmů George Olgunovi, který ale byl tak špatný, že to nedokázal dokoukat, že to prostě chtěl vypnout a odešel. Dokument také ukázal krátké úryvky z pětiminutového videa vraždy zase nějakého neidentifikovaného muže, byl to někdo úplně jiný, ale na jednom místě ty vrazy komentují, že má muž zlatý zub a zabili ho ranami do hlavy a potom ještě nožem a odebrali si nějaký osobní věci jako trofeje. Samozřejmě tenhle případ, když pak začal kolovat na internetu, tak e, se stala, nebo někdo se snažil být kopírka těchto dvou podivných stvoření, což se stalo v Irkutsku. 5. dubna 2011 byli zatčeni dva ruští mladíci Artyom Anoufriev, narozen 1992, a Nikit Litkin, který se narodil 1993 a byly spojení se šesti vraždami a útoky na obyvatele Akadem Gorodoku v Irkutsku. Útoky tady většinou zahrnovaly paličku a nůž, začaly v prosinci 2010. Oba byly poté, co byl na kameře Street jednoho z těch kluků, který se stal podezřelým po tom, co nalez nějaký videozáznam, kde ukazují zmrzačenou mrtvolu ženy. Podle zpráv z médií byli mladíci ovlivněni tím, že četli právě o dně pro Petrovských maniacích na internetu. Psychiatrické vyšetření tyhle, ty dva, tyhle ty dvě kopírky shledalo při smyslech a lékařům řekli, že si vybrali své oběti, jenom jako že byli, že to byli prostě slabí lidé. Dne 2. dubna 2013 byl Anoufriv odsouzen k doživotnímu vězení a Litkin byl odsouzen k 24 letům vězení. A tohle je jenom jeden z případů, který takhle na internetu je, protože pokud si zabrouzdáte nějakým způsobem na internetu, tak takovýhle videí je všude bohužel absolutní hromada a tohle je jeden z těch nechutnějších, který se tam prostě na internetu nachází jako... Je to hnus. Je, je to hnus, co se děje tady na té planetě a pokaždý, po když si člověk prostě čte takovýhle věci, tak to v něm vyvolává strach, takovou jako nechutnost, nevím ani jak to popsat, je to takový prostě úplně jako takový pocit jako beznaděje ve všechno, když to tak jako nějak schrnu nakonec, protože je to něco, co je absolutně odporný, absolutně jako proti všemu, nevím jak to popsat, je mi z toho fakt jako špatně. Vím, že jsem i tyhle ty videa právě jako zaznamenal i jako malej, samozřejmě jako když jsi malej, tak za tebou přijde kámoš, ve škole na základce řekne ti, hele, mám tady tohle skvělý video a ty se na něj prostě podíváš, protože nechceš být za sraba, ale v ten moment, jak vidíš video, kde někomu třeba motorovkou řežou hlavu, tak prostě tě úplně pohltí strach, si v šoku a dokoukáš to jenom kvůli tomu, abys nebyl za sraba prostě, ale jako tahle věc, pokud jako malej vidíš, tak tě prostě ovlivní na celý život. Což jsem si jistý, vím, znám pár lidí, kteří mají úplně stejný případ, mně osobně se to taky stalo a je to prostě věc, kterou když uvidíš jako malej, tak tě ovlivní na zbytek tvýho života, protože nechceš, prostě nejsi připravený ve svých 12 let, letech vidět takovouhle věc a jak ji uvidíš, tak tvůj život se prostě v ten moment jako mění kompletně, jo? Je to nevím ani, jak ten popis popsat. Je to něco prostě absolutně jako odporný. Ale vím, že právě jako od té doby je, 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 to věc, kterou si jako doteď pamatuju, když jsem viděl takovýhle video právě jako malej, tak vím, že mi nikdy nezmizí z hlavy. Protože to bylo něco, co jsem absolutně nebyl připravený vidět a doteď to mám prostě v hlavě. Doteď to video prostě občas vidím. Jo? Nebo jako ne, že ho vidím na internetu, ale vidím ho jako v hlavě. Prostě ta vzpomínka na to, že jsem to viděl prostě a toho se nezbavím nikdy, to prostě s tebou zůstane už tahle věc, což jako je samozřejmě jako to nej, nejhorší takže já jsem si vybral takovouhle věc hned na druhý díl tohle podcastu, můžete mi dát třeba vědět na Instagramu, jestli jste tady o tom viděli, jestli ne, jestli chcete nějaký i typy, který bychom si tady měli probrat tak mi můžete taky dát vědět na Instagramu rád uh, si poslechnu váš feedback tady na ten podcast pokud víte o nějaké záhadě nebo něco, co by mohlo být zajímavý tady o ten podcast, tak se se mnou klidně podělte na Instagramu nebo na jakýkoliv jiný sociální síti, to jedno. A můžete mi rád vědět, protože já bych rád právě tady mluvil o takových věcech, možná ještě víc dohloubky potom, samozřejmě jako mluvit sám tady o těch tématech, jako je to takový, jako že člověk když dělá sám ten podcast, tak je to fakt jako náročný mluvit třeba půl hodiny, 40 minut v kuse, prostě je to náročný a bolí krk a tak dále, tak dále. Když se to jako rozdělí mezi dva lidi, tak je to super, ale jak to člověk dělá sám, tak ty podcasty nemůžou být zase jako extrémně dlouhý. A vím, že jste mi psali, že to má třeba hodinu, jak to má třeba hodinu a půl, ale ono to fakt solo není úplně tak jednoduchý to dělat jako fakt jako dlouho, až když se člověk baví o takovýchto tématech, jako je teď tohle, co jsme si říkali o těch dně pro Petrovštích maniacích, což prostě je věc, o které asi úplně nechceš mluvit, nechceš to video vidět, nechceš o tom ani číst, protože to je něco, co ti prostě zůstane v hlavě. A je to hrozný. Ale tady o to je tenhle ten podcast. Tady se prostě o těchto divných věcích budem bavit. A někdo se mě ptal, když jsem dělal teď to video na tu Čínu, kde tam našli ty zohavené ohavený děti, z kterých vyndávali orgány a tak dále, pak tam našli tu, tu, no, když tak si to můžete pustit u mě na YouTube, tak, jsem, tak vím, že se mě tam někdo ptal, jak jsem na tom s psychikou, když prostě vidím tyhle ty věci na internetu. A jako mě už to poznamenalo, jak když jsem byl malý, jak jsem říkal, já jsem prostě zahlíd nějaký tohle video, někdo mi ho ukázal na základce a od té doby už jsem prostě fucked up jako v těchto věcech. Samozřejmě nevyhledávám je nebo něco takového, ale jak to říct, já nevím, jak to popsat. Jako nechci je vidět, ale už mě to ne ne nedokáže hitnout tak, jako mě to hitlo v těch 12 letech prostě. Protože v té době jsem nedokázal třeba měsíc spát, jo, vůbec, prostě jsem nemohl fungovat. Takže jako ne, ne, není to něco, že bych teď konc byl depres, nebo je to jo, ale je to prostě takový ten vnitřní strach, vnitřní jako odpor, ne, jako, že mi je jako s toho špatně, ale jako není to něco, co by mě jako, už jako, že bych s toho nemohl spát třeba měsíc, prostě já nevím, jak to přesně popsat, je to prostě hrozně takový divný pocit, který se, podle mě se to nedá jako přirovnat k ničemu, na ten popit. Pocit, nebo jako. Nevím, k čemu bych to mohl přirovnat. Jak se cítíš, když tě tahle věc prostě v ten moment změní. Kompletně. Nevím, k čemu to přirovnat, upřímně. Podle mě je to tak, jako. Nevím. Nějaký jako extrémní strach, nebo. Asi, a, a, asi jako extrémní strach, z kterého jako nemůžeš ani mluvit. Nic. Možná takhle bych to nějak popsala, no. Hele, já si myslím, že už to tady zabalíme. Už se tady bavíme. O něčem, co už asi nechci tady řešit. Ale uh, tohle byly teda dně pro petrovští maniaci. Jestli jste o tom příběhu slyšeli, tak je mi to líto. A jestli ne, tak jste o něm teď slyšeli, takže mi je to vlastně taky líto. Ale tady o tom je ten podcast. Prostě řešíme absolutně ty nejhorší věci, co se nachází na internetu, protože o nich většinou nikdo nemluví. Tak já vám o ně chci informovat, tak chci vám ukázat, že tenhle svět není hezký. Ten internet taky není hezký. Je to super svoboda, ale prostě lidi jsou úplně psycho. A je to vidět každodenně na každé sociální sítě. Prostě svět není hezký místo. <laughs> nikdy nebyl, nikdy nebude. A těhle věcí je tady víc, než si vůbec my dokážeme představit. Jenom prostě se k nám nedostávají, ale jsou všude. Jsou absolutně všude. Tohle je všechno pro tenhle ten druhý díl podcastu. Myslím si, že jsme to vzali docela z hurta, že ten druhý díl byl docela ostrý. Doufám, že jste to zvládli a my se uslyšíme zase příští týden, nejspíš. Děkuju, že podporujete tenhle ten podcast, děkuju, jestli jste to doposlouchali až sem, děkuju, jak jste mě chválili ten podcast na Instagramu, na YouTube v komentářích, na Facebooku, psali jste mi všude. Děkuju moc krát za podporu, je to super, jsem fakt rád, že se vám to líbí a mě to taky musím říct baví, je to super. A na YouTube to má absolutně nes neskutečný zlídnutí, což jsem absolutně nepochopil, takže... Děkuji moc za vaši podporu, uslyšíme se příští týden, a tohle je všechno. Děkuju a naslyšenou u dalšího temného internetu. Možná už to příště zvolníme, ať to není takhle ostrý ten třetí díl. Čau, čau.